oni dělají ten most, aha, proto to jezdí toto. Teda most, ten, Nášibňák. nebo jak se to jmenuje. Proto mají To tady dělal. Kováš tu videozůvku. Asi normálně, jezdí po celém světě, jezdí vůbec. Tak to je náš který ještě. Je? No však on jezdí až do Písku, ty. Písku, jo. Jak jsme tam byli posledně pro ty Hugany. On to že přezal, já jsem to nakládal, on to řezal na metry a ne, to byly vlastně ty ptákoviny, jak to ohryzal ten bobr, ty metrové. No a on říká, dívej se, už zase si táhne svačinu. Říkám, kde? A on takovou hauza už to nemohl utáhnout, nechal to tam a pryč. Říkám, to je zmetek. A že prý už jel na dovolenou, se nevrátí. Do. Ten bobr, Hajny ho zastřelil. Jeho problém. No to už on dá tolik peněz za stromky a ty vrďo, on to hryže. To by byla cirkula doma, že? Víte upůjčil a byl by... Ne, to, že by se mu udělala klec, zadávalo by se mu tam to on by řezal dřevo. On ti nebude řezat, jak chceš ty, ale jak chce on, víš. Ale on jenom, on ti do boru nepůjde. Ty vrďo,